Hlavním organizátorem projektu eShopista je konzultační společnost Aconver. VIP partnerem projektu eShopista je společnost NetDirect. Můžeme začít. Nejdřív představ naše panelisty. Takže, děkuji za mikrofon. Takže, Michal Mervart, to je UXář z Parfums.cz. Fantastická firma, myslím, že Michal nám dneska hodně řekne. Tak, pořadí Honza Skalický, For Home, David Štěpánek, Urban Store a Lukáš Haubelt, In Sportline. A Magda Divišová, Online People. Tak. Já možná bych dala rovnou na začátek slovo Honzovi, jako vítězovi. Kromě toho, že si to asi užíváte, že jste vyhráli, když jste předtím tak moc nevyhráli úplně, tak kdybyste nám dokázal říct, jakýma fázema jste procházeli. Vy jste už tady, když vám Honza předával cenu, tak jste říkal, no, jako my jsme se poučili z toho předcházejícího ročníku, kdy to bylo vysloveně slabý a došli jste až sem. Evidentně jste udělali velký kus práce, možná takovej, o kterým se ani jakoby spoustě e-shopu nezdá. Takže jak jste vypadali na začátku, když to bylo hodně špatný? A jakýma krokama jste došli tam, kde jste dneska? Tak v podstatě, když to stáhnu na sebe, ne, že bych tady chtěl dělat nějaký self-promo, ale já jsem původně do For Home v podstatě čistě před 2 roky nastoupil s tím, že moje pozice byla něco jako UXář. Úplně nebylo to definovaný, ale bylo to v podstatě nějaký, řekněme tomu, vývoj webu, definování funkčnosti a podobně. A tehdy mým prvním úkolem bylo právě v podstatě kompletní redesign webu, nachystání responsivní verze a úprava detailů produktů, košíků, zkrátka kompletně redesign webu. A my jsme v podstatě, kdybych jakoby z toho vypíchnul něco nejdůležitější, tak my jsme dost pracovali tak s tím, že máme velmi úzký tým. V podstatě jsme to dělali ve dvou lidech, já a řekněme nějaký junior programátor, zároveň docela s dost velkou asistencí seniorního programátora, i když u nás ty funkce nejsou tím, jak jsme relativně malí a děláme to v těch relativně málo lidech relativně hodně, tak to není úplně tak přesně definovaný, ale v podstatě ve 3 lidech jsme provedli ten kompletní redesign a tady bych asi podotknul nebo vypíchnul to, co říkal Honza Kvasnička ve své přednášce, že my jsme rozhodně nechtěli znova vynalézat kolo, my jsme nechtěli být jako přehnaně inovativní, máme relativně konzervativní cílovku. Tak i proto jsme se, jak jsem to vlastně říkal už při tom předávání s Honzou Danečkem, my jsme se hodně inspirovali, hodně jsme hledali zkrátka taková ty obecně správná řešení a ty jsme u nás aplikovali. Co to jsou obecně správná řešení a kde jste se inspirovali? V podstatě nevím, jestli to řekl úplně správně, ale jsou to prostě takový ty základy ve smyslu, košík by měl být vpravo nahoře, mělo by nastat nějaká akce, pokud člověk klikne na tlačítko koupit a teda vlastně v podstatě tady ty věci zazněly v té předchozí přednášce. Dokážete říct, nebo můžete prozradit, jak jste na tom, co se čísel týče a konverzního poměru byli předtím a jak jste na tom teď? Předtím to v podstatě bylo silně to záviselo na tom ročním období, což jako víceméně závisí teď, ale byly měsíce, kdy jsme se v minulosti nacházeli okolo konverzního poměru 1%. A aktuálně vlastně můžu říct, že od těch změn, které jsme provedli, ale rozhodně to souvisí i změnami, které jsme provedli v rámci online marketingu, rozhodně to není jenom o té tvorbě, u nás to šlo ruku v ruce, tak aktuálně v podstatě není měsíc, kdyby jsme padli pod nějaký 2-4% a samozřejmě o Vánocích to je k 5% a podobně, ale nějaký, kdybych vzal čistě aritmetický průměr za ten rok, tak se pohybujeme okolo 2,5-2,7%. Když se koukneme na tu technickou stránku toho zlepšování, tak jak jste to dělali? Říkáte, že to byl strašně úzký tým 2 lidí a že jste se inspirovali, používali jste nějaký nástroje, zkuste dát nějaký tip tady lidem i možná je tady někdo, kdo jakoby vyslovně staví shop, začíná. Jak to udělat dobře, správně? Co použít? My jsme dost jako používali nejrůznější online emulátory a zároveň jsme se vždycky snažili jako do ruky fyzicky vzít to zařízení. To samozřejmě souvisí to s tím, nikdy nebudete mít zařízení se všema operačními systémy a podobně, ale aspoň v zásadě jsme to dělali a navíc jsme se pak zpětně kontrolovali, odkud k nám ty lidi chodí, z jakých zařízení, ať už čistě fyzických nebo jaký operační systémy a sledovali jsme nějaký výkyvy a podle toho jsme odhalovali možné chyby. Zároveň ale uznávám, že tu stránku toho uživatelského testování je to u nás trochu ovlivněný tím, že ten tým není úplně širší. Na druhou stranu se vždycky snažíme minimálně zpětně ty chyby odchytávat. Já možná, než bych se začal ptát pánu, jestli můžeme ještě pár otázek Honzovi Kvasničkovi, který máme nachystané, jestli tady ještě je. Jo, můžeme vás, Honzo, poprosit?
V klidu, já se zatím zeptám něco jiného, počkejte. Tak než Honza dojí, jsem ho vyrušil, to je takové nevhodné, tak zeptám se vás všech, jak postupně, jak velkou prioritu, dneska je to o českém košíku roku, od Lukáše začnu, jak velkou prioritu dáváte košíku jako samostatnému elementu, jestli prostě ho do něj pušujete mnohem víc, než do všech ostatních částí webu, jako do nejklíčovějšího úzkého místa, nebo jestli košík je na rovině v tom vašem fokusu, jo, jestli... Jo. Tak funguje? Jo, super. Tak já bych řekl, že vyloženě ten košík není pro nás, neříkám úplně top prioritou, ale přece jenom, když si řekneme, než se vůbec ten zákazník do toho košíku dostane, tak musí projít tím webem, musí ho tam něco zaujmout a když to řeknu jednoduše, pokud budeme mít špatně rozvržené produkty, špatně nastylizované karty produktů, nepřehledně tlačítka a podobně, tak se ten zákazník vlastně vůbec do toho košíku nedostane. Takže určitě stavíme na alespoň podobnou váhu i tady tyhle prvky, co se týkají e-shopu, než se vlastně ten zákazník vůbec do toho nákupního košíku dostane. A ten podíl času věnovaného ladění košíku, AB testing a tak dále, teda srovnatelný s těmi ostatními částmi? Jo, určitě tak, srovnatelný. Super. Teď se zeptám, InSportLine má, myslím, tady jako jediný z finalistů, jako jediný zástupce, jednokrokový košík. Přesně tak. A vedou se nekonečné spory, proto jsem se chtěl ptát Honzy Kvasničky, jak to vidíš, jo? Dneska se většinou vidí jednokrokový košík nebo čtyřkrokový košík. Proč zrovna vy jste šli do toho jednokrokového? My jsme vlastně tady nad tímhle už přemýšleli někdy v roce 2013-2014, někde na přelomu, kdy vlastně jsme zjišťovali, že nám v jednotlivých krocích ti zákazníci odcházejí. A začali jsme řešit, proč vlastně odcházejí. Takže v některých krocích jsme si některé vůbec nedokázali odůvodnit. A tehdy asi jsme se někde inspirovali, nebo nás napadlo, tehdy to vůbec rozšířené ještě ani nebylo, že vyzkoušíme udělat úplně jednokrokový košík, zkrátka zákazník bude na jedné stránce, nic se mu nebude refreshovat, zkrátka zkusíme tam nacpat všechno. A zároveň to bude i responzivní, protože na tom mobilu přeci jenom je taky lepší, když může zákazník jenom scrollovat, než aby přecházel na jednotlivé stránky. Takže jsme šli tady do tohohle kroku a viděli jsme zatím i různé výhody. Jedna z takových výhod je ta, že pokud už nějací zákazníci u nás nakoupili, tak máme takzvaný autologin, to znamená, že zákazník, pokud se proklikne z newsletteru na nějaký produkt, ten produkt si zakoupí, tak v tom nákupním košíku na jedné stránce už má krásně všechny údaje sesumarizované. Nemusí je nijak potvrzovat, i když třeba na jiných e-shopech se ty informace taky vyplňují, ale je potřeba je vždycky nějakým způsobem potvrdit do toho druhého, třetího kroku a tu objednávku odeslat. Takže my jsme se rozhodli pro tady tenhle krok. Po nějakém čase jsme sledovali ten vývoj opuštění po jednotlivých fázích a výrazně se nám to zlepšilo. Takže v tuto chvíli asi ani neplánujeme tu změnu, spíše nějaké vylepšování, co jsou nějaké detaily a podobně. Já totiž často slyším argument, to pak možná Honza Kvasnička nám k tomu něco řekne, často firmy nebo e-shopy, které mají více krokový košík, argumentují právě tím, že mají více kroků, tak dokážou identifikovat, proč se jim ztrácí lidé v jednotlivých krocích. A druhá strana občas zazní jako protiargument, no ale ti lidi se vám ztrácí právě proto, že tam je více kroků, že jo? Že nebudete mít? To jsem se chtěl zeptat Honzi. Takže jedna otázka. Obecně jednokrokový košík, čtyřkrokový košík a jestli existují nějaké hybridy v tom počtu? Určitě. Děkuji. Jednokrokový versus čtyřkrokový, tak já třeba tohle jsem testoval několikrát a přiznám se, že nejlépe nám výsledky vycházely na ty čtyřkrokové. Že vlastně je to hodně rozsekané, ten člověk provádí minimální kontroly na té stránce, záleží ještě vlastně, co ta stránka celkově obsahuje, takže jestli je tam nějaký osobní kontakt, jestli je tam rekapitulace té objednávky, jestli je nucený tam ještě jako provádět nějakou akci navíc. Ale kdybych to nějak obecně rozškatulkoval, tak je to o tom, že jednokrokový objednávkový proces doporučím tam, kde není takový výběr vlastně dopravy a platby, kde je většinou třeba v tom nákupu jako jeden nebo vlastně menší počet kusů produktů.
že v té chvíli, kdy třeba u vás typický zákazník bude nakupovat 6, 7, 9 kusů produktů, tak v té chvíli už nemůžete mít jednokrokový objednávkový proces, ale musíte to tomu nějakým způsobem přizpůsobit. Takže jsou tam nějaké taková specifika. Hodně třeba záleží i na počtu opakovaných objednávkách. Takže typicky třeba jako, když budu mít e-shop, u kterého by se bude ten zákazník vracet a třeba bude jako nakupovat jedny a ty stejné vlastně produkty dokola, tak mu daleko raději zpracuju vlastně ten jednokrokový objednávkový proces, který může mít právě na to jedno kliknutí, nebo nějaká funkce jako rychlé objednávky, což třeba máme na vašich čočkách. A bude to jako lepší pro ně, než právě jako ty čtyřkrokové. Jenže teď je otázka, jako co vnímáme jako čtyřkrokový objednávkový proces. Jestli ten čtvrtý krok je už ta děkovací stránka, anebo jestli vlastně ten čtvrtý krok je ještě nějaká stránka zhrnutí. Takže teď jsme, co jsme třeba často testovali, a to už je třeba pár roku zpátky, tak je vlastně úplně odstranění toho kroku zhrnutí, protože už není vlastně nutný z hlediska právního, co znamená, že nám často právě lidi bouncovali na tom čtvrtém kroku, na tom zhrnutí. Že si mysleli, že to už je ta stránka s tím potvrzením, že vlastně jako to je správně a mají jako už ten nákup jako v podstatě jako v pořádku, ale přitom oni to ještě museli dole potvrdit nějakým tlačítkem a to si často jako nevšímali. Přesně tak. Přesně, ještě když tam svítí nějaká taková jako šipečka, což se často stávalo, ano, už jenom potvrďte někde dole a aha, mám splněno, jako už nemusím nic řešit. Jo, a hybridy určitě existují. Nejčastější hybrid, co vidím, tak je v prvním kroku vlastně nějak jako ověření toho, co ten člověk má v tom košíku a v druhém kroku vyplňuje dopravu a platbu a hned vlastně jako odesílá i informace o tom zákazníkovi. Takže to je taky jako zajímavý hybrid, ale zase dá se použít jenom na určitý segment, vlastně, kde jsou třeba hodně IT znalí, kde ví a kde tu kontrolu vlastně budou provádět na té jedné stránce. Zase tam záleží, jestli je to celý proces jak kdyby v jednom sloupci, nebo jsou tam dva sloupce, jak ten návštěvník tíká po té stránce a tak dále. Tam strašně hodně aspektů, co to dokáže ovlivnit, jestli to bude fungovat nebo ne. Takže takové, mě strašně baví potom ty diskuze, jako jestli teda jako jednokrokový nebo vícekrokový. A teď jsem třeba slyšel, no jo, a my jsme měli čtyřkrokový a ten byl špatný a ty mám jednokrokový a ten je boží. Ale když jste se koukli na ten čtyřkrokový, co měli předtím, no tak ten by byl špatný, kdyby byl, já nevím, sebe lepší, jako. Takže vlastně hodně je to o tom fakt, jak technicky je to zpracované a myslím si, že v té chvíli, kdy vnímáte ty potřeby toho zákazníka, tak je v podstatě vozovka možná i jedno, jestli je to jednokrokový nebo čtyřkrokový, důležité, aby to splňovalo nějaké ty části. A co jste vlastně jako narážel na ty výmluvy těch developerů, tak vlastně ono to jde velice pěkně obejít, to měření, i když je to jednokrokový objednávkový proces, což jde fakt jako pěkně změřit a je to většinou spíš výmluva toho developera, který říká, jako, že to měřit nejde, nebo že to jsou samé problémy v tom měření. Jediný problém, co tam je, tak vlastně, že to může zpomalovat trošku načítání té dané stránky, protože ten skript, který to měří, může být třeba o trochu větší, ale to je v podstatě jako jediné nějaké, jako, nějaký problém toho. Teoreticky, jak to vezmu jako amatér, jednokrokový košík je hrozně dlouhá nudle, že jo? A mi se líbí zrovna technické řešení InSportLineu, kde se ten košík vlastně postupně rozbaluje, takže ty kroky jsou jako emulovány nebo simulovány v tom jednom košíku, takže to je asi dobré řešení, jo? A teďka ještě možná jedna otázka, jaké jsou nějaké signifikantní trendy jako v košících, co se týče inspirace v Americe? Mění se něco zásadnějšího v poslední době? Teď jsem právě na to měl jednu přednášku, hodně právě koukám na zahraniční shopy a přiznám se, že ty trendy byly třeba 2-3 roky zpátky, byly vidět velké rozdíly a teď mi přijde, že to tak trošku jako že stagnuje. Co se hodně používá, tak to je typicky, co už u nás má Alza, tak to je ten nákup na vlastně jedno kliknutí, pokud jste na tom shopu někdy nakupovali a chcete pouze jenom jeden produkt. Když jste na tom detailu, tak vlastně jako tam je takový ten rychlý nákup, kde když na to najdete to tlačítko, tak vidíte ty svoje vlastně informace, které už jste tam předtím zadávali a tím jedním tlačítkem vlastně potvrdíte ten celý nákup. Takže to je nějaké jako asi nejzajímavější jako trend, co je tady v zahraničí v těch objednávkových procesech, jinak mi přijde, že to plus minus zůstává pořád tam vlastně, kde to je a že tam úplně moc těch inovací jako není. Maximálně nové nějaké platební brány nebo a tak dále, možná nějaké nové. Přesně, přesně tak. Díky zatím. Tak jdeme dál. Magdi? Tak když už jsme se tady ptali vítěze a ptali jsme se tady, jak to vypadá v InSportLineu, tak co vy pánové v Parfumsu, co vy pánové v Urban Storeu? Jak o tom uvažujete, jak důležitý je pro vás košík, jak ho ladíte? Jak jste ho odladil za poslední rok třeba, co jste tam udělali za novinky? Tak, je to slyšet? Asi jo? Tak já tady souhlasím s kolegou, že jako nákupní košík je samozřejmě jedna z nejdůležitějších částí toho webu, ale koukáme se na to komplexně. To znamená, přesně se říkal kolega, ten člověk se nejdřív do toho košíku musí dostat.
Mně se osobně třeba strašně líbila rada, když jsme spolupracovali třeba s Honzou Kvasničkou, který nám jsem poměrně radě, už je to nějaký pátek zpátky, ale aby se ten člověk v tom košíku nerozptyloval. To znamená úplně ho minimalizovat, nedávat mu tam možnost prostě jakkoliv odejít a prostě čistě nasměrovat k té konverzi. Což... Takže žádná reklama, žádný výpis kategorii zbytečný. Tak. My jakýkoliv upselling, cross-selling, prostě jsme umístili do těch částí webu předtím a v tom košíku už je to čistě osekaný, aby toho člověka opravdu nic nerozptylovalo a dostal se čistě k té konverzi. Bylo to co nejrychlejší. Taky testovali jsme jednokrokovej, čtyřkrokovej. Mě ten jednokrokovej, máme teda čtyřkrokovej. Strašně se mi líbí to, co mají kluci v InSportlineu, to je super. A nějak to testujeme. My třeba teď konkrétně pracujeme na nový verzi webu, kde si tady s tím poměrně dost hrajeme, využíváme k tomu různý nástroje a uvidíme, kam nás to zavede. A Davide, jedna otázka. Vy jste říkal, že úplně dáváte pryč cross-sell a upsell. Takže takové to typické okno po vložení produktu do košíku, kde se nabízí statisticky nejprodávanější produkty, třeba Perzo, že firmy, které dělají personalizaci, hrajou si s daty, tak to myslíte, to že nemá význam? Máte to teda, aha, takže to jste nemyslel. Máme v tom před košíku, jo. Ale vlastně jakmile ten člověk už se dostane do košíku, tak tam už tam nic. Mhm. Super. Tak? No, tak my jsme od nového roku začali hodně vylepšovat v rámci právě košíku a mobilní verzi. A protože historicky, když jsme dělali redesign před 2 rokama, tak tam jsme se snažili vyladit všechny jako věci, mušky, jakoby komplexně vůbec v rámci webu. Ale na co nezbyl úplně čas, byl právě ten košík. A s tím, že i díky tomu, že jsme v Americe a tam se snažíme jakoby hodně se prosadit, tak jsou rozdílné jakoby návyky těch zákazníků. Jo, takže my jsme to vzali docela globálně a snažíme se rozlišit jednotlivý země v rámci jakoby toho košíku. A od toho nového roku, nebo tento rok, máme tak, dejme tomu, 40% se zaměřujeme na košík, ale především mobilní verzi, s tím, že zbytek jakoby věcí se snažíme fokusovat na celý web, protože víme a o všech chybách, nebo ne úplně o všech, ale o většině chyb víme prostě, co musíme zlepšit, ať už je to detail stránky, nebo detail jako výrobku, nebo spoustu dalších věcí, ale vzhledem k tomu, že je tam tolik věcí, co musíme změnit, tak není úplně čas. Jo, takže postupem času se snažíme všechny tyhle věci, ať už je to právě třeba to přihlášení, který máme teď rozdělený nejdřív jakoby na dva, bez registrace a s registrací, nebo bez registrace a s přihlášením, tak teď se snažíme třeba smrknout na jeden pohled s tím, že se bude přepínat přes taby a tak dále. Samozřejmě to budeme testovat, ale ještě to, už je to nakreslený, už je to připravený, ale ještě to není ve vývoji. Jo? Takže postupně se snažíme nad tím pracovat. Parfums je taková česká chobotnice e-shopová, rozkročená do strašně moc států a vy jste zmínil, že to teda optimalizujete nebo sledujete pro každý trh zvlášť. Existují nějaký zásadní rozdíl, nebo všimli jste si nějakých zásadních rozdílů, co třeba tady funguje a nevím, v Americe už by nefungovalo, nebo obráceně? Jo, tak pro mě jako princip vůbec Česko a Amerika je takový, že Američani nakupují se slevama. Oni potřebují ke všemu kupony a co není ve slevě, tak oni nenakoupí. Jo, i když jako reálně, když se člověk porovná ty dvě země, tak je to jako stejný, ale ta psychologie u Američanů úplně funguje jinak. Vzhledem ke samotným jakoby košíku, samotnému tomu procesu, tak většinou jsou tam jenom legislativní věci typu, že platební brána nemůže být interně jakoby v košíku, ale musí být u externího jakoby partnera nebo u samotné banky, nebo doprava se musí zobrazovat před přihlášením například a tak dále. Jo? Jsou tam různé jakoby věci, ale to je napříč světem. Jo? Ať je to třeba Rumunsko, nebo je to Amerika, nebo je to právě jako samotný Česko. Jo? Nedá se úplně říct, že nějaký jako nějaká jednotná šablona pro všechny země, ale je potřeba jakoby v rámci tohoto testovat a snažit se vymyslet
jak na ten trh to platí nejlíp. Nevím, jestli tohle není i záležitost jakoby komodity, kterou prodáváte zrovna vy. Nicméně nevidíte teda v nějakém státu jako jednoznačnou preferenci na tenhle typ košíku nebo vynechání nějaký části, to asi ne, ale no, přesně tak, že tady byste směřovali třeba jakoby k jednokrokový objednávce, k jednokrokovému košíku a v Americe musí být vždycky čtyřkrokový. Američani jsou zvyklí kupovat na Amazonu, na eBay, tak si myslím, že třeba je nutné se možná přizpůsobovat, nepředělávat moskytihamiku, že jo? Přizpůsobit se tomu, na co jsou zvyklí. A jasně, tak všeobecně my víme, že Američani, oni u toho moc nepřemýšlejí, takže se snažíme, teď se nechci nikomu dotknout, ale snažíme se jim to zjednodušovat, ale základní nějaké jakoby věci, co jsou úplně rozdílné, na ty jsme nepřišli, ale testujeme. Postupně se snažíme právě připravit jednokrokový košík a zkusit ho vůbec otestovat, protože historicky jsme ho testovali před asi 4 rokama, ale postupně se mění trendy, mění se způsoby a tak dále, takže bychom rádi i otestovali jakoby další možnosti inovací v rámci košíku. Možná i Sportline je dobrá inspirace, že nedávno jsem to nakupoval, tak hladký nákup jsem dlouho nezažil. Jediné, co mě překvapilo, kupoval jsem si pedalboard, ale co mě překvapilo, teda nechci teď to rozebírat, že tam bylo dodací lhůta do týdne a přišlo mi to druhý den. Takže pozitivně překvapilo. Tak, teďka jak pracujete s UXem? Tak rychle otázky na vás všechny. Teď mě zajímá poměr outsourcingu, interního vývoje nebo nějakého hybridu. Jo, jestli je to ta klíčová kompetence, že jste našli odvahu a sílu platit ty lidi uvnitř, u Parfum se asi o tom nepochybuju, že tam to asi, ale nebo jestli tady jsou freelancři nebo agentury, s kterými spolupracujete. Nemusíte jmenovat, záleží na vás, jí můžete, jo? Takže zkusme postupně, Michal. Jo, tak my už historicky pracujeme s Pecka Design, která nám se stará, nebo vlastně vůbec navrhovala před tím redesignem, nebo teď, co je nový design, 2 roky starý, tak navrhovala design, s tím, že tam se podílá i na UX a kód, následně jsme to interně programovali. Ale teď postupně právě tento rok už začínáme si dělat UX interně s tím, že právě outsourcujeme jenom věci typu grafika, ale to jenom částečně a kodování. Výhody to má takový, že v rámci třeba Brna tam je dost problém vůbec najít schopný lidi. V rámci Prahy tam je to jednodušší, protože jako je jich víc. Ale tak v rámci jako odbornosti, jo, protože oni mají poměrně dost kvalitního kodery a i v rámci toho, že máme nějaký nastavený styl, tak jejich grafik je poměrně schopný. S tím jakoby negativa jsou operativnosti, věci, které bychom vyřešili, že si to řekneme vedle sebe s kolegou, tak díky tomu, že to musíme někam psát, tak to trvá, jakoby ta časová prodleva je podstatně delší. Jo. Je to jako poměrce na výkon, jakoby určitě by bylo lepší, kdyby jsme měli interní tým, nějakým způsobem velký tým, protože na to, jak je e-shop velký, tak je nás tam poměrně málo, ale to se doufám časem změní. A tak uvidíme, no. Jenom čas ukáže, jakým způsobem se posuneme dál. A možná ještě pro inspiraci pár vět k tomu, jak děláte AB testing. Já jsem o tom mluvil možná před rokem dvěma s Michalem Zámcem. On říkal, my neděláme AB testing, my děláme ABC. Jo. Jak to u vás probíhá? Jaké nástroje používáte? Kolik lidí je do toho zapojených? Jo, tak co se týče AB testování, to je teď docela oblíbený téma u všech. A my máme vytvořený interní nástroj, nebo už historicky jsme si vytvořili nástroj pro AB testování, ale bohužel je jakoby vyžaduje si prostě zásah programátorů, ať už na implementaci samotnou některých jako jednoduchých AB testů, tak na samotné vyhodnocování. Není to nějakým způsobem sofistikovaný, ale co teď, tak jsme testovali, já jsem testoval prostě všechny možné, ať už český, tak i zahraniční softwary a nejlíp nám z toho vyšel OptimCore. To jsou mladí kluci z Brna, který mají poměrně jako jednoduchý nástroj, ale dobře použitelný.
takže ten teď nově používáme a nějakým způsobem ho ještě furt jakoby testujeme, ale už se zdá, že nám bude pro naše jako účely v kombinaci právě s tím interním nástrojem jako funkční. Co se týče AB testování, tak AB testování provádíme, ale všeobecně jako filozofie nebo už tak jako co tak historicky je, my jedeme hodně na pocit a selský rozum. Jo, že prostě je hezký to vyhodnotit, udělat AB testování a tak dále, ale když se člověk nad tím nezamyslí už na začátku toho, jestli vůbec ta funkcionalita nebo ta věc má smysl, tak pak jako AB testování, jestli horší varianta nebo ta druhá horší varianta, úplně jako není fajn. Jo, takže my, místo toho, aby jsme prostě všechno testovali, tak radši se nad tím zamyslíme už v té rané fázi toho vývoje nebo vůbec toho návrhu té nové funkcionality a pak to až otestujeme. Ale někdy na to vůbec nezbyde čas, anebo je to tak malý zásah, že relevantnost těch čísel toho vyhodnocení by úplně nebyla průkazná. Teďka, když jde o tu relevantnost, poslední otázka, ať se dostane na ostatní. Když změníte uděláte nějakou variaci nějakého elementu na e-shopu, nějaké větvení, buď se bude chovat tak, nebo druhým způsobem, jak velký vzorek klientů, jak dlouho to musí běžet, aby to bylo relevantní pro nějaké rozhodnutí? Jo, tak třeba teď v Americe děláme AB test na, když výpis produktu, tak tam je uvedená cena velkým a sleva malým. Zkoušíme jenom to prohodit, taková jako jednoduchá věc, jestli vůbec to má nějaký psychologický efekt. A to třeba testujeme na 100 tisících respondentech. A když byla vyhodnocení přibližně u 20 až 30 tisíc, tak se zdálo, že varianta původní je lepší, ale když se dostáváme na vyšší vzorek až teď kolem těch 100 tisíc lidí, tak se to tváří poměrně jako, jak kdyby to bylo 50 na 50. Jo? Takže my se snažíme využít co největší vzorek, protože v rámci jako Parfums, tak máme obrovský množství dat, takže vždycky záleží podle rychlosti, jak potřebujeme vyhodnotit. Jo. Třeba tady ten test běží, jestli se nepletu, teď druhým týdnem a už máme prakticky jakoby otestováno. Jo, a když potřebujeme něco krátce, tak kolem 20 až 30 tisíc respondentů nám stačí na vyhodnocení nějaký základní. Ale jako podklad pro rozhodnutí to bude složité, když to je 50 na 50, že jo? Vy asi jste šťastnější, když se ta varianta nějaká odchýlí. Určitě, vždycky je to jednodušší a hlavně ono, v některých testech člověk vidí jasný čísla a má jasný scénář, jakým způsobem prostě se ten zákazník chová, ale u některých testů je potřeba vidět souvislosti vůbec, jak jakoby správně vyhodnotit ten test, jo? Ono, člověk, když vidí jedno číslo, tak neznamená, že to je správný, jo? Ono je to dost jako složitý, takhle jednoduše vysvětlit. Tak děkuji. A teďka Honza, jak to řešíte ve For Home? Jestli interně, externě nebo nějakým hybridním způsobem? UX, layouty? My v podstatě dá se říct, že rok a půl nebo téměř dva roky jedeme 100% interně, ale asi bych měl zmínit i to, že vlastně před tím redesignem, o kterým jsem mluvil někde v roce 2014, tak tam probíhaly konzultace s agenturou Konstat, která nám v řadě věcí jako pomohla. Ale jinak vlastně od té doby dá se říct, že od února 2015, jestli to říkám správně, tak jedeme v podstatě 100% interně. Kolik času měsíčně člověku hodin tomu dáte odhadem? Jenom prostě UXu, ergonomii? Přiznám se, že nejsem úplně schopen odhadnout, ale aktuálně, kdy vlastně za náma jsou ty nejtěžší kroky, vlastně taky to souvisí s tím, jak Honza říkal na začátku, že to tak trochu stagnovalo proti tomu předchozímu roku, tak u nás to bylo podobně, ten vývoj, a aktuálně bych řekl asi tak 30%. 30% tím, že vlastně ty podněty třeba jako přicházejí ode člověka, mě. Jo? 30% pracovního fondu jednoho tak, člověka. Tak. Děkuju. A Davide, jak to je u vás? Tak my procházíme nějakou genezí. My, protože jsme spoluvlastněným mediálním holdingem, tak my těch e-commerceových projektů máme víc. To znamená, máme nějaký interní tým a jdeme takovým hybridním modelem, že taky hodně používáme selský rozum, což si myslím, že je pomalu to nejdůležitější. No ale moment, já se k tomu dostanu. A tím selským rozumem a prostě těma interníma schopnostma a kapacitama se dobereme nějakého výsledku a ten potom skonzultujeme s nějakým externistou, který nás potom nasměruje nebo nám tu naší hypotézu potvrdí. To je náš hybridní model. Teďkon... Neplatíte si jenom ty, co vám to vždycky potvrdí? Ne. No a teď začínáme koketovat s pokročilejšíma nástrojema, který jsme doteďka jako víceméně nepoužívali, ale ne asi v takové míře, jako by jsme měli.
Když budu konkrétní, tak teď používáme Hojar nebo Visual Website Optimizer na AB testování, na sledování pohybu těch zákazníků na tom e-shopu. A musím říct, že to nese ovoce, je to zajímavý, ale určitě taky občas se dostaneme do bodu, kde ty výsledky nejsou úplně takový, který by nás někam posunuli. Jo? I když prostě zkoušíme ABCD testování, různý varianty, tak někdy se prostě dostaneme do slepý uličky, že ty výsledky jsou tak podobné, ať je to na jakémkoliv vzorku zákazníků, že prostě, nebo návštěvníků. Je to různý. A teda používáte i nástroje, které vám nahrávají ty akce těch klientů jako video a pak se můžete koukat na libovolnost a hledat ty chyby, jo? Jo, je to hodně zajímavý teda. Nikdy mi nenapadlo, že na tím budu třeba trávit tolik času, ale je to super zpětná vazba, protože ono přece jenom je strašně velký rozdíl, když ten člověk to dělá v klidu doma, oproti třeba tomu, když jsme zkoušeli oční kameru, kde přece jenom ten člověk jako je pod nějakým tlakem. On ví, že je testovaný, že když to ten anonymní zákazník netuší, že jeho operace někdo hrává. Že? Přesně tak. To znamená, ty výsledky jsou zajímavý, našli jsme díky pár videím, který jsme zkoukli, třeba na začátku jsme našli šílený bugy, které byly na tom webu, který nás ani nenapadly, že by tam mohly být, a jak je vůbec možný, že tam vznikly, ale byly tam a poměrně rychle jsme je opravili. Stojí to relativně pár peněz, takže určitě. Který nástroj byste doporučil tady publiku? Rychle nasaditelný, poměrně levný třeba na... Jak jsem říkal, ten Hojar nebo ten Visual Website Optimizer, zkoušeli jsme Smartsa, jako měli jsme toho víc, taky dělali jsme si nějaký research prostě trhu, co vůbec jako je možný. Ty nástroje umějí hodně podobné věci a je to spíš asi o nějaký osobní sympatii potom toho daného. Jak jednoduše se to naimplementuje? To je jenom nějaké vytvoření registrace, koupení toho produktu nebo pronajmutí licenci nějakou SaaS formou a prostě měřící kódy vrazím do e-shopu a už pak se dívám přes nějaké rozhraní na ty operace, jo, to celý. Přesně tak. Super. A i v tom rozhraní se člověk zorientuje relativně hodně rychle. Třeba ten Visual Website Optimizer, tak ten prostě tam nasadit jakoukoliv, řeknu banální úpravu, ale člověk tomu nepotřebuje programátora nebo kodéra, prostě nasadí to přes lehce, administraci třeba na nějakého pole. Lehce pokročilejší člověk a když mluvím o tom AB testu a pak ta realizace samozřejmě už. A Lukáši, u vás, jak to je s UXem, s ergonomií? Tak u nás v InSportLineu řekl bych, že je to hodně podobné jako u pánu. Máme nějaký interní tým, který se podílí na tom vymýšlení všech prvků a podobně. A potom spolupracujeme s agenturou Plugo, která nám víceméně pomáhá s responsivním webem, takže s nějakým takovým nahozením. Co se týče třeba nějaké zpětné vazby z té agentury, tak nám vždycky dají nějaké podměty, co třeba jsme vymysleli špatně, takže vždycky to nějak spojíme a taky fungujeme prostě selským rozumem, co si myslíme, že funguje a jak poslouchám, dělají to všichni a asi to funguje. Tak selský rozum je jako důležitý UXový nástroj, to je asi správný vzkaz. Takhle do publika. My tady máme dotaz, tak já navážu. Testujete úspěšnost platebních metod od výběru metody do zaplacení? Pokud ano, jaké používáte nástroje? Takže úspěšnost platebních metod a jejich testování. To vám moc nerozumím. Rozumíte to? Můžeme požádat... Jestli je tady Honza V., jestli si troufne, není tady příliš moc jasný. My tomu jsme to úplně neporozuměli, co ti myslíte? Jestli můžete to upřesnit? Já jsem ti myslel to, že ten košík vždycky obsahuje nějakou nabídku platebních metod, dobírka, karta, bankovní tlačítka, tak mě zajímalo, jestli máte otestovaný, jaký ty platební metody jsou, pokud se zákazníci zvolí jakoby úspěšnější ve smyslu dokončení té platby. Jestli tohle to vůbec měříte, jestli je to něco, co je pro vás zajímavá informace třeba. Tak třeba dobírka tam má 100% konverze, když si ten člověk vezme, tak tam asi není úplně co zkazit. Přiznám se jako za nás, chápu, kam ti míříte, k tomu onlineu prostě. Mě třeba překvapuje, že ta dobírka má 100% konverzi, že jo? To je celkem známý u té dobírky, že kolikrát lidi prostě to pak na místě nezaplatí. Jo, já myslel na webu jako 100% konverzi. Já jsem myslel potom jako i fyzicky. Jasně. Jo. Tak... Neznám ty data, ale nesledujem to. Nebo možná jo, ale teď vám asi nekážu úplně odpovědět. Já si myslím, že takový malý tip ergonomický, teda jo, moje vlastní zkušenost je u těch doprava plateb, je strašně důležité jakýmkoliv způsobem zaznamenat, do jakého klienta jde, ať do cookies, nebo když se přihlásil.
a naservírovat mu při příštím nákupu, když mám platební metody, tak nahoru vysunout tu, kterou posledně použil, a stejně tak s dopravou. Jo? Těm lidem to hrozně usnadní práci. Nebo aspoň ten radio button v tom výběru, nemíchat pořadí, ale ten radio button umístit tam, do té dopravy a platby, kterou využil posledně. Jo? To je, protože je hrozně neslušné ty lidi pořád otravovat tím, aby nám při každém nákupu řekli tu svou volbu, když ji můžeme znát. Jo? Ono třeba jenom, když navážu ty dobírky, tak ono z mýho pohledu dobírka, když jako neudělá tu konverzi potom, tak my už to jako nemůžeme nějak ovlivnit. Jako prostě, když stává se dopravce, nemá třeba nabitý terminál, nemůže zaplatit kartou ten člověk, tak tím pádem potom nezrealizuje tu dobírku. Jsou tam takový jako... Já si totiž myslím, že dotaz pána jako chápu, ono, jestli to chápu po svým. Je teoreticky možné, že konverzi může dokončit i to, jakým způsobem na servíru pořadí těch platebních metod. Jo? No, protože když správně... pojedu zhora, statisticky neúspěšnější, tak se vlastně nejvíce trefím do gusta těch nakupujících, největšímu procentu. Jo? To je třeba něco, s čím pracujeme my, že testovali jsme to, jak jsme různě míchali na webu platby a předřazovali, zařazovali a kolik jsme jich skryli, aby jsme nezobrazovali všechny payout tlačítka najednou, tak s ním jsme pracovali, ale jsem ten dotaz správně pochopil, tak tady šlo o to, jestli když někdo zvolí dobírku, tak jestli třeba konverzní, respektive ta průchodnost košíkem, jdeme tomu 98%, pokud zvolí platební kartu, tak je třeba 99 nebo 82 nebo něco podobného, ale to se přiznám, že jsme zatím netestovali. To já se k tomu taky připojím, tohle jsme taky netestovali. Tak ani za nás jsme to netestovali. Jste pěkní flákači všichni. A tak třeba je to jenom o kapacitách? A kapacity často to jsou e-shopista, aby otevíral oči, že jo? To je inspirace. Teďka navážu na, udělali jsme jen kolečka, teď zase otočím zpátky. Michal začal tím, že programátoři Brně jsou problém a že Praze to je jednodušší. Otázka, ne. Myslím si, že to je dneska všude těžké, ale rychle o odpovědi poprosím, jak řešíte vývoj. Kdo to řeší interně, kdo externě, jo? Jako, kdo to řeší čistě interně, kdo to řeší čistě externě a kdo to řeší třeba nějakým hybridním modelem, že si koupí nějaký shopovací engine, dejme tomu, já nevím, od Shopsisu, od programu je Oxy Online, koupí si i práva k tomu, že ty zdrojové kódy může upravovat, to byl případ Parfums, kdy si od Netdirectu koupil zdrojové kódy nebo Astratexu. Jakou jdete cestou? Tak my jsme šli cestou právě, že jsme si koupili jádro s tím, že jsme ho asi před 4 nebo 5 roky celý přeprogramovali a teď si děláme interně jakoby vývoj jako takovej v rámci od programátorů 100% my. Protože ne, je to nejjednodušší, nebo nejjednodušší, je to nejrychlejší z důvodu toho, že ten systém už je tak robustní, že outsourcovat tyhle věci nám přijde jako neekonomický a hlavně časově jako špatný, no. Ta pružnost je tam, je tam pro nás hrozně. Ještě jednou? Kolik jich teď u vás je? Moc ne, 5. 5 vývojářů. 5 vývojářů a s tím, že jsou opravdu hodně pilní, takže snaží se všechno zvládat, ale v rámci toho, že firma se snaží pořád expandovat, rosteme a celkově prostě je to větší a větší, tak se snažíme čím dál tím víc a co nejrychleji nabírat nový a nový lidi. Takže je to svým způsobem tak ještě na hraně. Jo. Co for home? Co se týče webu, z hlediska té UX stránky, jak jsme se bavili, tak vývoj po této stránce si řešíme, jak jsem říkal, 100% interně, ale web jako řešení technický jako takový máme z historického hlediska, pokud se nepletu, tak to bylo nějaké dodání řešení na míru v podstatě a stále tam je jakoby nějaká spolupráce s dodavatelem. Tak jestli jste spokojeni, jestli to funguje, co v Urban Store? My, když jsme otvírali, launchovali ten e-shop, tak jsme začínali na hotovém řešení, který jsme postupem času přetvořili do řešení na míru, který nás pomalu začíná přerůstat a limitovat, takže teď hledáme asi tu optimální cestu, jak pokračovat dál. Je to jedno jakoby, z aktuálních témat, který řešíme, což souvisí jakoby, s tím redesignem webu, tak to vezmeme asi hodně z gruntu a vyměníme i to řešení, protože začínáme být bohužel jako otroky toho řešení a už z toho není úplně cesty zpět. Takže teďkon spíš optimalizujeme výkonově, hlavně to stávající řešení a vedle toho se pohlížíme, co dál. Jste všichni zbystřili, všichni vývojáři. A co o InSportline? Tak v InSportlineu, jelikož náš e-shop funguje od nějakého roku 2004, kde se to vlastně začalo dělat úplně od nuly,
tak do dneška máme interní tým, který na tom pracuje. A co si pamatuju, tak v minulosti nikdy jsme neměli nějakého vývojáře z jiné agentury, z jiné firmy. Kolik vás je, nebo kolik máte vývojářů? To nevím úplně, jestli chci říct. Jo. Víc než parfum, jo, jsem si říkal, že to asi nebude víc než parfumsu. Dobře. Ale u nás celkově, právě jak se tady mluví o tom nedostatku, tak my tady s tímhle bojujeme už dlouhodobě, takže je to velký problém. Výborně, tak to je problém fakt napříč, mám pocit, republikou. Pojďme z té vývojové úrovně zase o krok výš na tu marketingovou úroveň. Několikrát tady zaznělo, že kromě toho, že využíváte teda zdravý selský rozum, že ten košík nemá být jako vytržení z kontextu, že jako když je super vyladěný košík, že to nezachrání, pokud tam ten zákazník nedojde. Tak co se u vás ve vašich shopech, ve vašem marketingu za ten poslední rok stalo? Jaký klíčové otázky jste řešili a co vás čekáte v té nejbližší době? Jestli můžu poprosit, tak Michale, jestli můžete začít. Tak my jsme si položili otázku, jakože v rámci toho, že rozšiřujeme pořád sortiment a je to větší a větší, teď máme přibližně 40 000 produktů na e-shopu, tak chceme jít tím, že už je potřeba rozlišovat nebo segmentovat různé kategorie a různé produkty, takže chceme do budoucna jim vytvářet samostatný prostředí, a protože například, co řešíme dnes a denně, problém s rtěnkama. Jo, je jedna rtěnka, která má třeba 50 odstínů a to teď úplně neřešíme ideálně, protože máme výpis prostě 50 rtěnek pod sebou různých barev a ta dáma nebo ta žena si nedokáže na základě malého obrázku vybrat tu správnou barvu. Takže vy to máte vytapetováno 50 rtěnkami, jo, ten list? Jo. Takže to nemáte združené pod jeden detail, kde by si vybrala z nějakého vzorovníku? Ne, máme to tak, jakože máme jeden detail s tím, že to máme rozdělené na varianty, že máme 50 variant po různých barvách. S tím, že tohle vidíme jako velký problém, hlavně do budoucna a v rámci mobilní verze, takže na tohle se chceme zaměřit a příští rok bereme jako velký téma obsah a chceme vůbec napříč s celým webem ten obsah jako takový vyzdvihnout a trochu posunout úplně na jinou úroveň. Jo, takže Jako obsah to... nějaký user-driven content, chcete zatáhnout komoditu do budování obsahu, blogovat? Hlavně, to samozřejmě taky, ale primárně chceme zrevidovat vůbec celkový obsah na webu, od claimu počínaje po textace tlačítek, vůbec vzít to napříč jakoby celým webem, aby jsme to posunuli zase na jinou úroveň. Protože jedna jakoby věc je vůbec UXově to posouvat, že prvky jsou dobře rozložené, že se to dobře používá, ale aby to mělo i ten obsah, protože content s jednotlivými jako prvkama tak dělá jakoby to flow toho zákazníka. Jo? Takže tímhle směrem se chceme posunout. Já se vrátím k těm rtěnkám, jo? To je strašně složitý úkol, že jo? Protože pokud v centrálním listingu ukážu jenom jednu barvu, tak si ta paní bude myslet, že máte jenom jednu barvu, že jo? Nenapadne jí, že jich tam je 50, jo? Jasně, nad tímhle se už jako asi poslední dva měsíce zamýšlíme, už mám několik konceptů, jakým způsobem bychom chtěli tenhle problém řešit. Bohužel nezbývají nám jako kapacity na to, aby jsme to udělali prostě hned, takže má to nějakou prioritu, i když je to problém, tak prostě se to dá nějak používat. A celkově napříč webem, myslím si, že máme jako dobrou průchodnost jak košíkem, tak i konverzním poměr, takže že by to mělo nějaký extra dopad, to ne, ale chceme zpříjemňovat ten nákup jakoby všeobecně. A takže asi tak, no. Ale úkol to není jednoduchý teda, že jo? Úkol to není jednoduchý, už několik hodin, desítek hodin jsme si nad tím lámali jako hlavu, jakým způsobem to vůbec dá vyřešit. Samozřejmě snažíme se inspirovat ze zahraničí, některé weby právě v beauty segmentu to mají dobře řešený, takže časem ten příští rok asi určitě vypustíme nějakou novou verzi v rámci jakoby těhlech, jako v rámci vlastně Jo. Zajímavá otázka, nechci moc zdržovat, ale jak třeba parfum, když máte 40 000 produktů, jak třídíte produkty v kategoriích? Třídíte podle bestsellerů automaticky? Jo, v rámci bestsellerů s tím, a že... A bestseller jako v tržbách pro produkty s největším objemem tržeb, nebo produkty, které mají nejlepší podíl zobrazení page views vůči objednávkám, jako konverzi? V rámci jenom nejlepšího nákupu, nebo jakoby v rámci toho obratu,
které produkty se nejvíc nakupují, s tím ale, že máme tam samozřejmě podmínky typu, že zboží musí být skladem a tak dále. Jo? Takže takhle to snažíme se řadit s tím, že snažíme se i segmentovat, ale to už nemáme na starosti úplně my, protože tohle je disciplina sama pro někoho. Už tak vůbec tu hierarchii a to rozkategorizování, tak to má na starosti u nás jedna slečna. Dobře, takže v Parfumsu se budou řešit rtěnky příští rok a letos se taky trochu řešil, co se bude řešit ve For Homeu a co se řešilo letos? Tak co se řešilo po té webové stránce, tam vlastně docházelo k takovému, řekl bych, zkrášlování nebo dolazování těch jednotlivých jakoby nějakých zásadních stránek webu, což bylo třeba detail produktů, kde jsme komplet změnili galerii, zvětšili jsme fotografie produktů, v košíku jsme například v tom druhém kroku jsme už měli z toho předchozího roku, dá se říct, to správné uspořádání, ale chyběly nám ty ikonky a podobné věci, které by toho uživatele mnohem líp jako vedly k tomu nákupu a zvýšili tu prostupnost, o které už jsme se taky bavili. Pracovali jsme vlastně i s novou vizualizací výpisu kategorií, zároveň i s nějakým algoritmem, jak vlastně jste říkala, jak to je u Parfums, tak u nás taky máme nějaký vlastní algoritmus, který nám to řadí. A z hlediska obecně marketingu jsme spustili relativně nedávno vědnostní program, čeká nás, doufám, že tohle co stihneme, blog. A geograficky jsme se vlastně loni rozšiřovali do Polska, takže tam obecně jako nějaká stabilizace výkonnostního marketingu. Jak se vám daří v Polsku? Jaký jsou první signály? Je to silně konkurenční prostředí, na druhou stranu jsme se objemem zásilek jsme vlastně už za necelý rok by se dalo říct, že jsme přeskočili Slovensko, kde působíme dlouhodobě. Takže dá se říct, že pozitivně. Ať tady seděl, kdo tady seděl, tak vždycky říkal, že Polsko je problém, že tam jako polského zákazníka nikdo zatím úplně jako neuchopil dobře. Je to jako v řadě ohledů je to hodně specifický. Třeba když se hodně tady bavíme o mobilním webu a vůbec o mobilním nakupování, tak naše zkušenost z Polska je taková, že já si myslím, že se tak do půl roku dočkáme, kdy ty přístupy budeme 50 na 50. V Česku, jak jsem jim mluvil, nějaký ty konzervativnější cílovce, tady to prostě je pořád pod 20% mobily a okolo 5-7% tablety, ale v Polsku jsme opravdu na 50%, ta konverze samozřejmě není taková, respektive na 50, aktuálně jsme na nějakých 43, ale jako těch 7% tak chvíli doskočí, opravdu, když se na to dívám, tak to měsíc od měsíce skáče nahoru a nahoru. Takže v tomhle tom jsou ty Poláci, nechci říct úplně unikátní, ale jsou v podstatě napřed. Vy ten polský marketing řešíte tady odsud, nebo tam máte nějakou detašovanou jednotku? Startovali jsme v podstatě s agenturou, ale nakonec jsme usoudili, že si to zvládneme nejlíp sami, ale máme polského člověka, který se nám stará o texty v PPCčkách a podobně. To ale je to v podstatě, že tak řeknu, náš člověk, takže si to řešíme interně. Jasně, takže ve For Homeu se asi bude hodně řešit Polsko, tam se teda daří dobře. Co se bude dělat v Urban Storeu a co se dělalo letos? Tak my letos, jak už jsem říkal, tak připravujeme novou verzi webu, ať už frontend, tak backend, to znamená, s tím to děláme tak nějak kontinuálně, do toho jsme ladili mouchy na té současné verzi kvůli blížící se sezóně, to znamená, tam zase se týče nějakého toho AB testování, jak jsme implementovali ty výsledky. Před týdnem jsme vstoupili na Slovensko, hurá, taky jsme na tom pracovali strašně dlouho, jsme v tomhle tom trošku opožděnější, ale jsme tam, zatím to vypadá velmi dobře, tak doufám, že se tomu bude dařit, záhy předáme další země, protože v tomhle tom, když už jsme přišli jak na to, tak to chcem vzít jako poměrně svižně už teďkon. Zkoušíme nějakou personalizaci, zkoušíme segmentaci, co se třeba týče mailingu, nad tím musím říct, že jsme hlavně z kraje tohle roku hodně zamakali a že to nese úplně super výsledky a určitě jako to byla dobře investovaný čas a práce. To znamená, tam to pořád nějak ladíme. A teď jako pro nás je velký téma ta personalizace, čemu už jako osobně hodně věřím. Zatím ty výsledky jsou takový neúplně průkazný. Takže je potřeba použít selský rozum. Selský rozum mi radí, že to musí fungovat skvěle, ale ne všechny výsledky to zatím potvrdily, co jsme zkoušeli. Takže... A můžete být trochu konkrétnější, co jste zkoušeli, s čím jste to zkoušeli? Nástroj, partner. Zkoušeli jsme
Perzu, který tam ta implementace z nějakých důvodů trvala poměrně hodně dlouho a na začátku ty výsadky byly hodně špatný, že už jsem nad tím pomalu lámal hůl, pak se to najednou zvrtlo k lepšímu, ale zatím váháme, takže jako teď aktuálně tam nasazenýho nic není, ale... Co jste si o toho slibovali, o té personalizaci? Jestli je tady někdo, kdo to třeba zvažuje, personalizovat, nepersonalizovat? Musí to fungovat. No. Jak? Selský rozum mi radí úplně to samý, jo. Bohužel, když se podívám na ty data, které jsme z toho měli, tak to úplně nepotvrdilo. My se třeba perem jakoby s velkou šíří toho sortimentu, protože let's go třeba Urban Store může chápat jako, já nevím, skate shop, nebo jako na mladší lidi zaměřený e-shop, ale my třeba prodáváme i outdoorové značky, nebo i níž jako cenově položený. To znamená, ta šíře je velká a my si musíme hodně hrát s tím, co komu servírujeme, protože samozřejmě ne každý jako chce vidět to samý. Takže proto personalizace, proto segmentace, chci těm lidem ukazovat to, co by asi chtěli vidět a chci s nima mluvit tak, jak by asi chtěli, abych s nima mluvil. To je takový jako heslo. Ono se to strašně hezky říká, ale hůř se to potom jako přetaví jako do té reality. Ale o tom hodně přemýšlíme a makáme na tom. A M-commerce u vás? M-commerce. Máme mobilní verzi, nemáme responzi, zase to souvisí s tím, že makáme na tom novém webu, který bude responzivní, ale zase na druhou stranu nám ta mobilní verze úplně nedělá blbý čísla, že bychom na ní museli nějak jako zásadně zlomit hůl. Není úplně dokonalá, ale... A co jsou neúplně blbý čísla? Aspoň. Neúplně blbý. Dobře, tak... Ne, když jsme dělali různý uživatelský testování, nebo když se prostě koukáme do těch nástrojů, konverzní poměr, jako je to dobrý, konkrétní nebudu, ale není to blbý. Mohlo by Wofus lepší, ale není to blbý. Dobře, tak já vás přestanu trápit, takže Urban Store bude řešit asi Slovensko, bude řešit nový web, podojíme se dál v personalizaci a my musel spolehat jenom na selský rozum. A co se bude řešit v InSportline? Tak co se týče InSportlineu, tak nejvíc za, řeknu, minulý rok nebo za poslední rok, co jsme řešili, tak jsme se více zaměřili na karty produktů, na celkově kategorie uspořádání produktů a podobně, kde jsme měli nějaké mezery, moc jsme neřešili, jakým způsobem se nám ty produkty zobrazují, vypisují. Takže jsme tady tímhle začali a vlastně pořád to není úplně dotažené v tom slova smyslu, že budeme na tom dále pokračovat, kdy chceme dělat nějaké další nové prvky a podobně. S tím hodně souvisí jeden takový obrovský úkol, který programátor nám pořád oddaluje, a to je filtrace. My v podstatě na e-shopu máme strašně jednoduchou filtraci, a při tom množství produktů, co už máme, tak pro zákazníka, který přijde si třeba pro běžecký pás a vůbec netuší, podle čeho se má orientovat, tak je hodně těžké se v tom našem porovnání úplně zorientovat. Takže je to takový jeden z obrovských úkolů, který nám zabere asi více času než vývoj nového jednokrokového košíku. Takže to je takový jeden z největších úkolů. Výborně, dobře. Teď jsme se bavili trošičku o budoucnosti nepojmenované nebo na příští rok a teď vstupuje jako e-commerce do svojí nejtuší jako fáze, nejvíc horký, protože se blíží vánoční sezona, typu, že parfum tam už se balí prostě preventivně nějak dopředu. Jak se chystáte na vánoční sezonu? Kdy pro vás začne? Nebo možná kdy pro vás skončí zároveň? Jak to vidíte letos? Tak u nás bude začínat, nebo už pomalu se připravuje všechno. A v říjnu, v polovině října, nebo začátkem října, už budeme jako v plném proudu. A jediný co nás tento rok čeká asi nejvíc, tak nevím, jestli to ještě je úplně jako veřejná informace, ale myslím si, že všechny bude zajímat, tak když se podíváte teď na Parfums na Slovensku, tak už se nemenuje Parfums, ale jmenuje se Notino, s tím, že procházíme rebrandingem, k
který budeme v rámci jako České republiky spouštět co nevidět. Takže v rámci toho bude spousta jakoby změn, spousta věcí a nebojíme se toho, jsme odvážní, ale bude to trošku jiný Vánoce jak každý rok, protože v rámci toho, že budeme mít nějakou novou komunikační strategii a budeme se snažit odkomunikovat novou značku. Před Vánocema, pardon, teda ještě. Jo. Před Vánocema jo. Budete rebrandovat Parfums. Jo. Good luck. Takže a hlavně v České republice Parfums jako značka, jako slovo je hrozně moc zafixovaný u většiny jako zákazníků, ať je to naše cílovka nebo i trošku starší generace, tak to bude jakoby velká výzva, jestli se to uchytí. Zatím právě v rámci jako Slovenska tak máme jako dobrý pocit z toho, protože tam se to podařilo, tam se to daří. Nějaký jakoby propady v rámci jako obratu nemáme. A ani v rámci jako napříč webu konverzního poměru a tak dále, že by neměli důvěru vůči té značce a tak dále. A takže uvidíme. Doufám, že se nám to podaří. Zatím jsme odhodlaní, jenom čas ukáže, nebo v rámci Vánoc ukáže, jak se to podařilo, nebo ne. For Home, když začnou Vánoce, nebo začali, a kolik procent ročního obratu udělají? Jak moc se na ně těšíte třeba? No, těšíme se velmi, protože pro nás v podstatě ty měsíce, říjen, listopad, prosinec, představují obratově, nechci být úplně konkrétní, ale představují pro nás v podstatě srovnatelné sumy se zbytkem roku. A co se týče kdy začnou, tak nějaký první laštovky cítíme od této neděle, v podstatě kdy skončilo takovýto mezidobí, kdy byly prázdniny, děti jdou do školy a končí léto. A hlavně začalo být ošklivě, reálně. Tak, začalo být ošklivě. Což končí s tím, teda souvisí s tím končícím létem, takže vnímáme to tak nějak příjemný, lehký nástup od této neděle, ale ten opravdu silný začátek bude zhruba, to souhlasím s tou polovinou října, je to u nás v podstatě podobný, to opravdu začne ta největší řeč. Oni si obchodníci stěžovali, byly na to nějaké statistiky, myslím, heuréky a tak dále, že ty Vánoce byly intenzivnější, že začaly vlastně, jako, že byly kratší, než bývaly dříve. Se každý rok zkracuje. Je to tak, nebo se pletu? Hlavní pík, pardon, že vám skáču do řeči, hlavní pík snad mezi 7. a 13. prosincem a pak masakr 21. až 23. prosinec na osobní odběr. No, to u nás ten hlavní pík souhlasil, to bylo úplně shodný, na druhou stranu jsme měli jakoby historicky úplně nejsilnější listopad, takže u nás to bylo docela příjemně rozložený a listopad dopadl velmi dobře, ale je pravda, že ten úplně největší pík přišel někdy v tom týdnu 7. a 14. prosince. Vy vlastně máte komoditu, která má vrchol sezóny jednou za rok, že? Urban Store možná dvakrát, že jo? Možná i třikrát, že jo? My už jsme Vánoce teď zažili o víkendu, protože ten... asi nejenom módní segment, ale my tam máme dny Merien, což je pro nás vždycky takovej test schopností a odladěnosti. Přesně tak, no. Takže ještě se to sešlo letos s tím, že bylo opravdu blbý počasí o tom víkendu. To znamená, že jako dost trafiku se nám přelilo z kamenných prodejen na ten e-shop. Takže ten e-shop byl totálně zavalený. Ještě teď se z toho zpamatováváme, ale ukázalo nám to nějaký mouchy a pro nás je to super, protože je to opravdu výborná zpětná vazba, byť jako ve ostrém provozu, ale připraví nás to potom na ty Vánoce, ukáže nám to slabiny. Tak u nás ta sezónnost, my právě máme rádi špatné počasí. A u vás hlavně po Vánocích, ne? Všichni budou hubnou masivně. Přesně tak, jako ono se to pěkně dá postavit různé kampaně po Vánocích, kdy lidi zkrátka jí, na co přijdou. Takže potom chtějí hubnout, na druhou stranu na jaře zase chtějí hubnout do plavek, takže víceméně jenom to léto je taková okurková sezóna, ale jak tady kluci říkali, tak u nás v podstatě začínáme nějaké kampaně a podobně, taky už začátek října, už to teďkom plánujeme, co všechno bude a podobně. Mě úplně, jak sedíte takhle pohromadě, jak mě napadlo, že u vás by mohli zhubnout, u vás se dobře oblíct, u vás potom, až se ženou partnera, tak si zařídit bydlení a potom u vás nakupovat ty vánoční dárky, jako by se to hezky zacyklilo. Máme tady anonymní dotaz, co vede k rebrandingu Parfumsu? Je to musíte, anebo je to selský rozum? Je to selský rozum. Hlavním jako důvodem je to, že ta značka se snaží být globální. Jsme ve 14 zemích a vize je taková, že když Američan přijede do České republiky, tak uvidí stejný brand.
Jo, chceme, aby díky tomu, aby jsme podpořili tu globálnost. A další věc je roztříštěnost brandu. Jo, v České republice jsme Parfums, v Americe jsme Beauty Spin, a v Rumunsku jsme zase nějak a tak dále. Jo. Takže, pardon, vy budete rebrandovat i tu Ameriku, že Beauty Spin... No, jo. To je pěkný. Já vím, že když jsme Parfums měli před rokem a půl fashionistovi, který pánové byli, tak říkali, jak strašně jako složitě poměrně vybírali tu doménu, ten název, že to nebylo úplně jako jednoduchý, aby to nebylo něco, aby to něco neznamenalo v jiném jazyce a tak podobně. Jak jste vůbec přišli na to Notino, jestli se můžu zeptat? No, vedli k tomu velký diskuze, trvalo to hodně dlouho, samozřejmě taky snažili jsme se, aby to něco neznamenalo, aby to bylo něco právě v rámci toho, že rozšiřujeme sortiment a už to nejsou pouze jenom parfémy, ale najít název, kde se dá zakoupit prakticky všechny domény na světě, tak vůbec není jednoduchý. Takže vedli k tomu spoustu nápadů. Výhoda naše je, že máme interní call centrum nebo zákaznickou podporu ve všech zemích, takže jsme si byli schopni ověřit relativně jednoduše, jestli ten daný název v té zemi se dá dobře vyslovit, jestli něco znamená nebo neznamená. Jo, byla to kombinace jakoby všeho, ale samotný název, bylo tam několik jakoby možností názvů, jmén a tak dále, ale pak se ověřovalo to, jestli vůbec ty domény jsou volný a tak dále. Jo. Takže samotný název dlouho se spekulovalo, jak to vymyslet, ale ten jako jednotný proces tomu nevedl. Jo. Bylo to několik souvislostí dohromady, co dalo právě daný název. No. Jo, ty domény musí být velký problém. Nedávno stejnou story absolvoval Skypicker, že jo, který koupil za $1 milion, český Skypicker za $1 milion doménu Kiwi.com, že jo. Takže ty domény musí být obrovský problém. Myslím, že Notino zní dobře, až budu říkat kupuju na Notinu, Magde Parfum, že to nebude špatné. Protože už jsme vyčerpali čas, tak poslední otázka, strašně rychlá. Jo, každý úplně v klidu. Marketingové kanály letos a příští rok, čemu se bude dávat větší drive, větší finance, větší časové kapacity? Vidíte nějaké nové trendy, YouTube, já nevím, buví co, nechci vás vůbec navádět, co bude příští rok jinak proti letošnímu, nebo více jinak? Tak více bude určitě videoobsah, zatím se s ním nějak tak jako snažíme bojovat, úplně jsme nenašli do teďka tu správnou cestu, ale doufám, nebo víme už teď asi, jakým způsobem se budeme chtít vyvíjet dál a kam to posunout. Ale asi co bude jako nejzásadnější v rámci toho rebrandingu teď televizní kampaně, odkomunikovat vůbec tu značku, aby si lidé s ní stotožnili, jo? Tak tam budou jakoby největší náš rozpočet, aby jsme prostě tohle všechno uřídili. U nás video bychom si určitě taky rádi zkusili, co se týče YouTube jako takovýho, ale budou to tak minoritní sumy a ten podíl procentuálně bude tak malej, že bych to asi jako nebral jako nějakou bernou minci, ale u nás určitě to bude nějaký další rozšiřování aktivit v rámci třeba RTB, vzhledem k tomu, že my ještě stále jenom na tu top sezonu figurujeme v nějakém klasickém displeji, prostě v nějakém klasickém nákupu impresí, ale jinak jsme velmi výkonnostně zaměření, opravdu v podstatě, dá se říct, jenom výkonnostně všude si všechno počítáme u každého PR článku na Supru a podobně, takže v podstatě by se dalo asi říct, nějakým způsobem minimalizování toho klasického nákupu. Takže ještě větší fokus do programatiku, prostě do programatické nakupování reklamy. U Davida? Tak pro nás taky videoobsah, nějak ho děláme, teď ho děláme, tak vyzkoušeli jsme si to, ošali jsme si to, taky už snad víme ten směr, který mít, tak tohle s tím souvisí sociální sítě, u nás se to nabízí na část těch značek, prostě tam to publikum naše je hodně aktivní a pro nás je to jako nutnost. Ale na druhou stranu zase máme značky, kde ta cílovka na těch sociálních sítích není tak úplně aktivní, takže z toho důvodu zařadíme nějaký větší míře ATL-ko. A u nás to vypadá, jako bychom byli všichni domluvení, ale taky videokampaně určitě pojedou. My jsme to vlastně teďkom otestovali na jedné videokampani právě o paddleboardech, kde nám to krásně zafungovalo, takže chceme určitě... Já jsem důkaz asi.
Asi jo. Takže nám to krásně zafungovalo, chceme v tom pokračovat už i teďkom před Vánoci, kdy máme další produkty, na které budeme točit speciální videa v několika formátech, délkách, zněních a podobně. Takže to je takový náš cíl do budoucna, i co se týče třeba té online reklamy, celkově ta návštěvnost je pořád větší a větší na tom webu. Když to hloupě řeknu, tak lidi začínají být línější a línější chodit do těch krámků, takže i ten potenciál v online reklamě vidíme.